Dobrý den, vážení a milí čtenáři. Jmenuji se Jaroslava Černá a ráda bych vám představila můj zatím v pořadí poslední historický román s názvem Kateřina. Kateřina Strádová je milenkou císaře Rudolfa II. A tento román se mi podařilo vydat opět společně s nakladatelstvím Alpres v řadě historických románů. Já jsem se v tomto románu nesnažila věnovat se době císaře Rudolfa II., protože o té době bylo nejenom napsáno už mnoho knih a pojednání, ale také bylo natočeno několik filmů, mezi nimi známý Císařův pekař a Pekařův císař. Nechci se zmiňovat o době panování Rudolfa II., ale zaměřila jsem se právě na vztah milenky Rudolfovi a jeho celoživotní partnerky. Protože pokud si vzpomínáte, tak v těch filmech nebo v jednom tom filmu byla zmínka o jeho celoživotní partnerce jenom v tom smyslu, že Kateřina leží na nebesích. To byla celá zmínka. A přitom tato žena sehrála v životě Rudolfa II. Velmi, velmi důležitou roli. Nevím, jestli je známo, že mu porodila 5 dětí. A já jsem se soustředila nejvíc na vztah matky a jejího nejstaršího syna, který se jmenoval Cézar, nebo Julius Cézar. Bylo ve zvyku v rodě Habsburků křtít těmito jmény syny. Ten nejstarší syn Cézar, nebo Julius Cézar, zdědil po otci Rudolfovi psychickou nemoc, dnes známou jako schizofrenie, a tehdy se jí říkalo prokletí rodu Habsburku. Ta schizofrenie se u krále, bo u císaře Rudolfa, projevovala celkem známým způsobem. Byly známy jeho nálady, záchvaty vzteku, melancholie a potom zase úžasná dobrá nálada. Ale u toho jejich prvorozeného syna se to projevilo velice tragickým způsobem. Ty propady, deprese byly tak silné, že ten jejich syn o sobě téměř nevěděl. A já jsem našla v kronice příběh toho jejich nejstaršího syna. Tragický příběh, drastický příběh, který se odehrál na Českém Krumlově, kam oni toho nejstaršího syna uklidili. Takže se zaměřují nejenom na život toho syna, ale na vztah s jeho matkou Kateřinou, která i když mladá, byla velice krásná a ctižádostivá a věděla, proč se chce dostat po bok krále a císaře. Chtěla být jeho partnerkou, přesto díky tomu, co všechno zažila během života, tak se stala nakonec i velmi moudrou a byla císaři Rudolfovi moudrou partnerkou. Dokonce jsem v některých historických odkazech našla zmínku o tom, že císař Rudolf se svojí Kateřinou na sklonku života oženil. S tím nechci polemizovat, nevím, jestli je to pravda, ale vycházela jsem z toho a nechala jsem na závěr toho románu, aby ji alespoň požádal o ruku. Takže pokud někdy budete procházet zámkem v Českém Krumlově a průvodkyně vás upozorní na obrysy krvavých skvrn na zdi, vzpomeňte si nejenom na císaře Rudolfa a na jeho nemoc, prokletí rodu Habsburků, ale také na jeho celoživotní partnerku, která ho nesmírně milovala, a na krutý příběh jejich syna.